Takže pánové, vy jste se nahlásili jako boží borci z Brna. Já to tady hned takhle rovnou jako zmíním. Vy společně vedete nějakých 80 in-house lidí, které v Notinu máte na brand a marketing a tyhle věci, plus dalších x agentur a externích spolupracovníků. Ale než se dostaneme k tomu současnému stavu, poprosím Radku, řekněte nám, jak to tehdy probíhalo, proč vlastně Parfums měl motivaci, když majoritně prodávalo jako parfémy, se přejmenovávat na Notino, jak to probíhalo, jak to bolelo, kolik to stálo. Pojďte blífně projít tu historii. Tak, ten náš příběh není úplně nový, už jsme ho říkali i vlastně s váma na e-shopistovi. My jsme s naším názvem bojovali od doby, co jsem přišel do Parfums, to znamená někdy od roku 2006. Jsme věděli, že to není úplně to nejlepší jméno a dělá nám spoustu potíží. Jedna z velkých věcí bylo, že ta podobnost názvu s dalšími subjekty v té době, že jo, Parfémy.cz, prodej parfémů, Parfums, El Niño a tak dále a tak dále. Všechno to bylo na hodně podobné. A nám to hodně bralo efekt naší reklamy. Když jsme jednoduše udělali reklamu v televizi, tak jsme dotáhli zákazníky prostě k našim konkurentům, což se nám moc nelíbilo. Další věc bylo, že pro ty zákazníky to bylo absolutně zaměnitelné. Jo, nějak jsme se nedokázali odlišit tím názvem, což není samozřejmě úplně to nejdůležitější, ale pomáhá v tom biznisu. A udělali jsme takovou velkou chybu, jako spousta začátečníků v e-commerce, že si vymýšlí názvy takové, aby ten produkt byl v tom názvu co nejvíc. Takže to je prostě sam parfém, sama kosmetika a tak dále. A dostali jsme se do situace, kdy jsme měli, tuším, že 14 zemí a 12 nebo 11 názvů. A všude jsme byli prostě nějaké i něco, e něco, parfums, parfémy a tak dále. A s tím se nedalo pracovat. Takže už jsme se dostali do stádia, že jsme si řekli, že děláme opravdu jako ten velký třesk. Protože ty nápady, že se změníme, jsme měli i předtím. Ale tady už potom padlo v tom roce, tuším 2015, to definitivní rozhodnutí a šli jsme do toho. A po nějaké anabázi s výběrem jsme skončili u Notina a spustili jsme naše rebrandovací kampaně. Jestli můžete říct něco k té anabázi, jak se vybíral Notino? Tak my jsme si v první fázi jako pronajali, nebo já nevím, jak se to řekne jinak, kontaktovali jsme firmy, agentury a lidi, kteří se zabývají tvorbou názvu. A ono jsou na to strašně pěkné poučky, které v praxi absolutně nefungují. Primárně proto, že my tady máme určité vypsané věci, které blokují tvorbu současného názvu. A jeden z největších problémů dneska je dostupnost domén. Asi každý, kdo chce rozjet projekt, tak většinou bojuje s tím, aby byla doména volná. A když to potřebujete, aby ta doména byla volná v podstatě nějakých 50-70 trzích, protože určitě nechceme skončit na počtu 23, tak je obrovský problém vůbec něco najít. Takže při hledání názvu samozřejmě člověk bojuje s tím, že nemůže používat ani všechny písmenka, jo? Protože se jinak vyslovují v němčině, ve španělštině a tak dále. A pak by ten zákazník v podstatě nebyl schopen napsat to jméno nebo si ho zapamatovat a tak dále. Máte problémy s ochrannými známkami. Jo? Stalo se nám, že už jsme měli jednoho favorita a nakonec jsme zjistili, že je taková stavební firma na Slovensku a nic s tím neuděláte. Byla zaregistrována v tolika třídách, že jsme neměli šanci vlastně tím projít. Nebo zase nějaká malá hospůdka v Holandsku vlastnila doménu, kterou nechtěla prodat. Takže to trvalo zhruba 3/4 roku, než jsme byli schopni najít opravdu nějaké jméno, které prošlo víceméně už jenom technickou analýzou, aby se to dobře vyslovovalo, aby to nebylo moc dlouhé a nebyla na to ochranná známka, byly volné domény a tak dále a tak dále. A pak jsme se pustili do těch kampaní. Ještě než se dostaneme k těm kampaním, tak se chci zeptat, pro vás ten hlavní motivátor bylo tady to, že jste už byli na x trzích a že jste prodávali i něco jiného, ale majoritně tady možná sedí e-shopy, které jsou v Čechách, které fungují na Slovensku a přesto už rozšiřují to své produktové portfolio. Doporučil byste i jim třeba uvažovat o změně názvu? Je to jako důležitý krok, který se musí udělat předtím, než se vstoupí do nějaké země, nebo prostě to bylo u vás jako o pocitu? Já bych určitě každému doporučil, pokud je ještě na tom bodě nula, že ještě vlastně nic nemá a nedobuje bojovat, aby opravdu zvolil název, který nic neznamená. Opravdu si zajistil
i když si nebude myslet, že mu to vyjde, tak si zajistil minimálně tu střední Evropu, aby měl pokrytou tím názvem. A hlavně, aby ten produkt nebyl v tom názvu, protože s tím začne potom strašně bojovat. Já jsem zrovna dneska úplně nechtě zmínil tady spokojeného psa, což je třeba za mě skvělá doména, ale člověka by úplně nenapadlo tam si jít koupit prostě třeba věci pro kočky. A stejně tak, když my jsme byli někde prostě parfémy, tak je potom problém říct, hele, my nejsme jenom parfémy, tam je i ta kosmetika a tak dále. Když to budete kolem názvu, který nic neznamená, tak si to ti lidi s tím úplně nespojí a víceméně nevylučují tu možnost dalšího sortimentu. Jo? Takže určitě na začátku vybírat něco, co nic neznamená, byť ten vnitřní pocit, že když to slovo dostanu do domény, tak mám z poloviny vyhráno, tam prostě vždycky bude. A co se týká těch, co už běží a fungují, dá se fungovat vlastně s jakýmkoliv názvem, jenom je to potom složitější, obzvlášť když je to třeba český název, tak jak ho chcete přeložit třeba do němčiny nebo do polštiny, takže půjdete vlastně nějakým lokalizovaným názvem a pak už se zase dostáváte do toho, že budete mít v každé zemi jiný název. Takže pokud to jenom trošku jde, tak já bych to vždycky změnil. Vy jste taky říkal, že jste jednu dobu fungovali na různých e-parfums a e-parfums tady v okolních státech, ale Notino taky expandovalo do Ameriky a to pod názvem Beauty Spin, to byla úplně nějaká jiná vývojová větev, nebo to byl test na to, jak se třeba jmenovat celosvětově? My jsme vlastně otevřeli Spojené státy jako určitý test pro nás, jestli bychom byli schopni fungovat na dálku. Protože přece jenom ta vidina toho, že máte jeden velký trh s jedním jazykem, jednou legislativou a tak dále, je hodně, hodně atraktivní. Nicméně pro nás to znamenalo strašnou spoustu různých výhýbek, hlavně v procesech a firmy. Ten časový posun nám taky moc nehrál do karet. A když vlastně jsme se dostali do stádia, že už jsme měli ten sklad, který jsme v té době tam měli natolik plný, že už bychom museli vzít buď úplně nějaký nový velký, anebo radikálně jako něco změnit, tak jsme se rozhodli, že ze Spojených států odejdeme a budeme se raději věnovat plně té Evropě a dalším projektům, protože ten roztříštěný fokus ve finále vůbec nefungoval. Zpátky teda k tomu rebrandingovému procesu. Týkalo se to i redesignu, nebo vysloveně se bavíme jenom o změně názvu? Ne, to jsou dvě úplně odlišné věci. My průběžně vlastně jsou nějaké evoluce na tom webu a tak dále, takže to s tím úplně nesouviselo. Spíš to byla pro nás nějaká příležitost, protože to parfums bylo na tom trhu už v té době zhruba 10 let a byla to taková příležitost, jak udělat i jiné změny, než jenom v tom názvu. To znamená, v podstatě, pokud jsme si řekli, hele, chceme nějakým způsobem komunikovat, chceme nějakým způsobem na ty zákazníky působit, tak je to i taková příležitost, jak mít nějakou tu čáru a říct, hele, začneme dělat některé věci jinak. Takže spíš se to dotýkalo nějaké změny konceptu komunikace nebo i profilování toho Notina. Takže vlastně i jakoby propozice se v rámci toho nějakým způsobem změnila. Okay. Takže bavili jsme se o tom, jaké pohnutky vedly k tomu, proč jakoby změnit ten brand a proč rebrandovat. Ale pojďme se bavit malilinko o tom procesu. Šli jste nějakou punkovou cestou, jste mluvil o tom, že nefungovaly žádné poučky v praxi, takže šli jste jako cestou punku, anebo jste šli nějakými kroky postupnými, byl to proces jako dvouletý a stál jako bambiliardu? Byl to hodně velký punk. My jsme v podstatě nakoupili média, vlastně ještě abych to řekl, tu posloupnost. My jsme začali hledat název v roce 2015, na podzim 2016 proběhla první vlna rebrandingu a v podstatě teďkom v květnu jsme ten rebranding dokončili tím, že se změnil název v Polsku. A my jsme vlastně v tom roce 2016 rebrandovali první část zemí. My jsme si nakoupili média, reklamu a tak dále, aniž jsme měli ještě ten název a potom jsme vlastně hledali ten název, který jsme snad našli tuším 8 týdnů před tou kampaní. Takže všechno se připravovalo jakoby bez toho názvu. A vím, že poslední změny se dělaly snad pár dnů před, nebo snad ještě v den spuštění té kampaně. My jsme opravdu, jako jsme si řekli, že my jsme měli původně úplně jiné logo, jako designové. Takže jsme tuším v den kampaně nebo den před kampaní ještě měnili logo, protože jsme si řekli, hele, tohle ne, prostě to se nám nelíbí. Takže to bylo hodně takové punkové, ale asi to je taková naše
naše vlastnost. Taková DNA nutina. Jenom se zeptám na drobný detail. Pomáhal s tím někdo externí, jako nějaká firma, nebo prostě byl nějaký interní tým, který to jako roloval, vymyslel, roloval? Pomáhali nám s tím agentury i freelancři. Vlastně ten název taky našel jeden partner, s kterým jsme na tom pracovali. A určitě jako velký dík jim, protože sami in-house bychom to nezvládli. Super, výborně, dobře. Takže hovořili jsme ještě o těch kanálech. Jestli můžete říct, kolik jako vlastně celá tahle aktivita stála, to znamená i se zapojením těch agentur a vlastně celý ten rebrandovací proces napříč jako státy? Tak, oni jsou jedny náklady na ten samotný rebranding, tak to, jako nebo na vymýšlení toho názvu a tak dále, to budou nějaké jednotky milionů korun, ale potom samozřejmě kampaně, ty můžou být prostě velké, malé, prostě televizní kampaň může být za 5 milionů, za 50, takže se budeme bavit třeba v desítkách milionů. A ono je, to má potom vždycky jeden další efekt, a to je to, že vám po nějakou dobu hůř funguje třeba výkonnostní marketing. To znamená, když jsme byli jako Parfums, tak jsme mohli mít třeba PNO 5%, a když to změníte na Nontino, než si ti lidi vlastně na to všechno zvyknou, tak v podstatě jste pro ně naprosto neznámá značka, která je najednou třeba na Heuréce, jste najednou jako Nontino, který nikdo nezná. Tak samozřejmě ti lidé jako nemají ten zájem tam jít nakupovat. Takže došlo k tomu, že se hodně prodraží ten marketing, který do té doby byl hodně efektivní, a to může být v součtu jako třeba dalších desítky milionů korun za ty všechny země, všechny ty kampaně a za ty 3 roky dohromady. A dokážete říct, jaký byl ten propad u vás? Na co by se třeba ty e-shopy, které to plánují, měly připravit? Jako bylo to 10%, bylo to 90%, nebo různý trh se choval různě? Ještě, pardon, a jako očekávali jste to, počítali jste s tím, nebo vás to zaskočilo? Ne, s tím jsme počítali, že vlastně dojde k nějakému prodražení té, já nevím, jak to nazvat, toho běžného provozu agenda. Marketingu. A měli jsme nějaké odhady a většinou se to u zemí, kde už jsme měli před tím rebrandingem určité jméno a postavení na trhu, tak ten proces návratu byl daleko rychlejší. Můžeme se bavit, že třeba Česko, Polsko a tak dále, třeba 3 měsíce, a byli jsme na hodně podobných číslech jako předtím. V zemích, kde v podstatě jsme opravdu nebyli moc známi, byli jsme jedním prostě z těch hráčů, třeba top 10, tak tam to třeba trvalo půl roku, ale zase tam se to neprodražilo o tolik, jakože tam nebyl takový velký skok. A dejme tomu, do těch 5-6 měsíců se to většinou srovnalo ve všech zemích. Takže když byste to měl zhodnotit, tuhle tu první fázi, vůbec uvažování o tom rebrandu, jeho realizace, jeho nějaké zhodnocení, když už se to celé teda uvedlo v provoz, dokázal byste poradit třeba tady e-shopům nebo firmám, které se na to chystají, na co si dá určitě pozor, kdy to nedělat, kdy to dělat, s čím počítat? Možná, že dneska byste něco udělal jinak, když byste do toho šel znovu, když byste to musel realizovat. Si myslím, že jsme to udělali dobře. Evidentně. Ne. Určitě my v podstatě, jak jsme začali v tom 2016, tak s tím každým dalším kolem, které byly jich několik, tak jsme vždycky aplikovali nějaké poznatky z toho předchozího. A myslím si, že kdybychom to dělali dneska, a v podstatě před měsícem jsme udělali ten rebranding v Polsku, tak by to zase bylo o něco lepší, o něco efektivnější. Zase máme nějaké ponaučení, bohužel už nemáme co měnit. Takže asi je třeba připravit se na to, že to bude bolet, že to bude stát peníze. Ať se připravíte sebe líp, vždycky něco tak, se přesně. Vyvede. Nikdy se nedá prostě pamatovat na všechno. Mimochodem, proč jste jako vlastně končili tím Polskem? Nebo že jste ho vzali až takhle při chvostu? To bylo i jako jeden z velkých důvodů, bylo třeba rozložení nákladů, protože prostě jsou ty velké trhy prostě vyžadují trošku větší náklady, a to Polsko je pro nás hodně důležitý trh, a on tam tak nějak vždycky jako jsme to odsouvali, že ještě počkáme, a už bylo poslední, tak nezbylo nic jiného. Jste do toho museli říznout. Dobře, takže e-shopy by se měly připravit na to, že to bude stát hodně peněz, že to vždycky bude bolet, ať se připraví sebe líp. Ještě něco, co by vás napadlo? Hlavně já tam vidím spíš tu příležitost, že ne takovou tu, že hele, do dneska jsme podváděli, tak změníme jméno a budeme poctiví, ale spíš, že pokud už je ta firma nějakým způsobem na tom trhu situována, tak je to prostě příležitost udělat nějaké změny, a ti lidi ty změny vezmou trošku líp, než když všechno zůstává, najednou prostě jsme ze zlého operátora hodný, ale název zůstává. Super.
Tak než se vrhneme na tu druhou část, jak to v Notínu vypadá teď za kurateli Oldy Dostála, potom teda Lebrandu. Má tady někdo otázky k téhle první části? Nevím, jestli je něco na slajdu, když tak nám to přepněte. Žádnou ruku nevidím, takže vrhneme se na Oldu. Oldo, vy jste přišel a je tady. Kolik procent budžetu věnujete do brand kampaní a kolik do výkonnostních? Tak to je hned taková otázka jako praktická, tak jestli teda můžeme ještě zodpovědět, Radku, to bude asi na vás možná. Ono je strašně důležité si vůbec uvědomit, co to je brand kampaň a co to je výkonnostní kampaň. Ale protože ono se to strašně promíchává. Ale vyloženě ty výkonnostní kampaně, když si vezmeme nějaké PPCčka a porovnávače affiliate, tak jsou kolem 72-3% z celkového marketingového budžetu. Tak doufám, že jsme zodpověděli takhle. Asi bychom se mohli ještě pitvat v různých... Tady je necelých 7%. Mohli bychom se pitvat ještě v různých trzích. Tak jestli k tomu není ještě nějaká doplňující otázka, tak pojďme se vrhnout teda na Oldu. Poprosíme zpátky prezentaci. A Oldo, vy jste přišel do Notína zhruba rok a 3/4 zpátky. Přišel jste v úvozovkách hotovému, kdy už teda většina toho rebrandu byla rozrolovaná, už teda se fungovalo pod Notínem. Jak byste to uchopil? V jakém stavu jste tu brandovou část marketingu našel a kam jste ji posunul? Tak děkuju, já vás zdravím. Já hlavně po Radkovi něco přebírat, to bylo úplná radost, takže to bylo hezký. Já jsem teda to po něm nepřebral, já jsem přišel k hotovýmu. A mým úkolem v podstatě bylo a je stále to, aby se v tuto chvíli začalo Notino opravdu profilovat jako značka a začalo mít hodnoty značky a hlavně udržet si nějakou konzistenci napříč všemi těmi komunikačními kanály, které vlastně teďka v tuto chvíli nám pomáhají se dostávat do vztahu s tím zákazníkem. Já bych možná ještě jenom doplnil jednu věc k tomu rebrandingu a třeba teďka konkrétně, protože jsem zažil, byl jsem součástí teďka toho polského, z našeho pohledu nebo z mýho pohledu, aspoň toho jednoho z nejdůležitějších, neb to Polsko pro nás hraje velkou roli, tak ještě jeden jako kdyby tip a ten byl opravdu, a ten se prolíná vůbec celým tím brand marketingem, tak je opravdu znát, jak ten zákazník přemýšlí a jak vás vnímá jako v té dané současné chvíli jako tu samotnou značku. A jestli chcete něco měnit, tak opravdu se co nejvíc nachytřit, jak ten zákazník, jaký hodnoty, jaký atributy považuje za ty, který mu pomáhají k nákupu a který ho přímo k tomu nákupu brzdí a zároveň jakou soustažnost k té dané značce má. Protože pro nás to bylo hrozně důležité i v rámci celé té komunikační kampaně, kterou jsme teďka v Polsku jeli a jedeme v současné chvíli ještě, tak opravdu jsou tam určitý domněnky, které jsme si mohli interně nějak, jako kdyby nějaký teze, které jsme si mohli sami říkat, ale na konci dne vlastně jsme udělali výzkum a dělali ho pravidelně, aby jsme opravdu poznali, co ty naše zákazníky nebo ty potenciální zákazníky zajímá, baví a kde tu hodnotu v té značce vidí. A je to přímo o konkrétních pak benefitech, který se musí pak projevit v té komunikaci a na které ta samotná komunikace musí, nebo kterou celá ta komunikace musí akcentovat. Vy jste řekla zajímavou věc v úvodu své řeči, že by se Notino mělo začít chovat jako značka. Mě jako napadá na první dobrou, jste na 23 trzích, už všude fungujete jako Notino, to jste doteďka nekomunikovali jako značka, nebo co tím konkrétně myslíte? Co jste přidali třeba do té komunikace, nebo co jste ubrali z té komunikace, co se změnilo? Konzistence. To je asi to jediné klíčové slovo, které si myslím, že dělá značku značkou a udržet dlouhou dobu prostě stejnou jednoznačnou message pro ty zákazníky, aby pochopili, co vlastně ta značka jim říká. A v případě, že to měníte a měníte to z týdne na týden a zvlášť ten náš ten digitální biznis, ten i biznis je hrozně dynamický, ale vy pokud prostě chcete fungovat jako brand, tak byste měli udržet si minimálně ne kvartál, ale minimálně aspoň dvouletku toho, aby ta komunikace byla konzistentní. A jedno, jak je vypadá, jedno, co říká, ale prostě říkejte furt to stejný, protože se vám to pak vyplatí. My to interně si říkáme, ačkoliv je to možná trošku pro nás konkurenční, ale je to dobrý příklad, je ten jako pomyslný Alzák, který je tím symbolem té značky a ten už je tady dlouho a spoustu lidí se štve, spoustu lidí baví, ale je to krásný příklad toho, že ta značka drží nějaký jako konzistentní element, který jenom stačí kousek zelené ruky a hned je vidět, že prostě to je ta značka. Takže aspoň tady tenhle nějaký set věcí je nutný držet.
je potřeba tam mít ten základ. A ten základ vlastně se opírá o dvě základní věci, a to je skvěle znát toho zákazníka. Ideálně jako opravdu vidět do hlavy těm zákazníkům, ačkoliv je to taková ta klasická kotlerovská poučka v tom, jakože opravdu musíte toho vašeho zákazníka znát dokonale, tak to je obrovská pravda, na kterou se častokrát zapomíná. A v případě, že v podstatě ty zákazníky znáte jenom z těch dat, který máte o nich, ale neptáte se jich, nekoukáte se na ně, nevedete s nima dialog a nedokážete poznat hlavně, co mají v té hlavě, jestli tam ty bariéry jsou směřující prostě k produktu, nebo k procesu, nebo ke službám, tak to je to klíčové. My v podstatě pravidelně snažíme dělat výzkumy, děláme na kvartální bázi a snažíme se jak kvalitativní, semikvalitativní, kvantitativní, tak všechny tyhle věci se snažíme neustále obnovovat a aktualizovat, aby jsme mohli z toho vycházet. A pak ideálně se hledáme z té hlavy tu cestu k té peněžence, protože ta cesta k té peněžence z té hlavy toho zákazníka není krátká, je potřeba najít takový nástroje a být v těch touchpointech, který toho zákazníka donutí si prostě ten produkt koupit nebo aspoň něm začít přemýšlet. Jestli můžete ještě zmínit a trošku víc popsat, co myslíte těmi výzkumy. Děláte třeba separátně pro každý trh nebo pro nějaké skupiny trhu nebo náhodně, jak to probíhá? V podstatě tam je důležité, aby se porovnávaly data s porovnatelnýma datama. To znamená, že tam je nutná udržet nějakou kontinuitu a zase tu konzistenci. My samozřejmě jsme si vytipovali pro nás ty nejklíčovější trhy, na kterých pravidelně děláme ty výzkumy. A v podstatě jsou to klasický značkový, spontánní znalost podpořená, ale jsou tam samozřejmě i klasický MPS a všechny tyhle věci, které nám ukazují ten obrázek o zákazníkovi, tak pak se samozřejmě těch zákazníků ptáme na ty sezónní věci a ptáme se i na ty purchase drivery a purchase bariéry. Co jste v podstatě z těch výzkumů vyextrahovali? Co jste zjistili, co se promítlo potom do té komunikace? Ty motivátory. Především ty motivátory toho, co motivuje zákazníka k té koupi, k tomu vztahu, co jsou pro něj důležitý, co jsou pro ně, pro toho zákazníka důležité ty... Pohnutky k toho nákupu? Přesně, ale i jako ty benefity, který od té značky chce slyšet, vidět a co ho vlastně vede k nějaké samotné lojalitě a k tomu, aby si vytvořil s tou značkou nějaký vztah. Jak se změnila právě ta loajalita a vaše práce s ní? S loajalitou? Ne, naši zákazníci jsou hrozně promiskuitní, takže ono, ta loajalita... Výzkum, nevýzkum. Výzkum, nevýzkum, je to samozřejmě o dobré nabídce a je hrozně důležitý to stavět na tom zase základu a to je kvalita toho servisu a služeb. A v případě, že nám funguje všechno tak, jak slíbíme, že doručíme, že dodáme, že má možnost zákazník vrátit, že zákazník v podstatě je tím, kdo nás táhne dopředu, tak tam je prostě vidět, že se to propisuje velmi pozitivně a vidíme to i na tom, že se ti zákazníci k nám prostě vrací. Vy jste mluvil o kvalitě servisu. Dá se říct, že v podstatě vizuál značky je ta sekundární věc, že spíš ten brand a tu značku jako takovou tu hodnotu tvoří brilantní servis, nějaký perfektní procesy. My jsme se o tom trošičku bavili ještě ve foaje, že v podstatě firma nesmí lhát, mám to skladem a pak to začít objednávat, že ve finále je vlastně veškerý brand jedno, když nejsou zvládnuté ty procesy. Ono nejde ani o procesy jako takové, samozřejmě to je důležité, pokud chce člověk uspět, obzvlášť při expanzi, tak nemůže mít špatné procesy, protože pak nefunguje ani doma. Ale jde hlavně o to, že ten základní branding a vlastně vůbec to, jak potom ten zákazník vnímá ten e-shop, když se bude bavit o tomhle tom, tak je v tom, že se mu nesmí lhát. Jo. Dneska je pořád ještě velký trend říkat, máme to skladem, i když to skladem není, je to možná někde u nějakého partnera, doručíme zítra, protože je strašný strach, že náhodou ten člověk, co přijde na ten web, tak nenakoupí. My jsme třeba taky kdysi uváděli všechno, co jsme mohli objednat i u dodavatelů, pak jsme si řekli jednou ne, začali jsme vlastně umožňovat nákup jenom toho, co máme fyzicky ve skladu. A ve finále jsme o nic nepřišli. Ten člověk možná ten jeden konkrétní nákup udělá někde jinde, ale pak se stejně vrátí, protože ví, že prostě když máme napsané skladem, je to skladem. A to je vlastně potom ten pocit, který z toho nakupování má, že to je v podstatě e-shop, který nelže. Řekne zítra, tak to je zítra. A to je hodně důležité vůbec v těch začátcích nebát se prostě nemít objednávku na úkor toho, že v podstatě jsem férový.
Tohle je hezká věc, kterou jste zmínil, ta férovost značky, ale pojďme ještě se trošičku dotknout té vizuální jako stránky a vůbec positioningu, jestli tohle je teď pro vás nějaké téma, nebo se to neslo v rámci toho rebrandingu, nějaký repositioning, nebo v Čechách jste jednička samozřejmě, ale na některých trzích možná nejste, takže jak tam s tím zacházíte, jestli vůbec? To je samozřejmě výzva na dlouhou dobu, ale určitě je to jedno z klíčových témat, který řešíme pravidelně. Vůbec samotná pozice značky a ten příslib značky, který směrem k zákazníkům říkáme nejenom z pohledu toho, co děláme, ale taky, jak se tváříme a jak fungujeme. My v tuto chvíli teďka hledáme a jsme v fázi takového developmentu nového komunikačního konceptu, ale protože se chceme dostávat dál směrem k těm víc emočním věcem, protože ta značka potřebuje a ten beauty business je hodně o emocích, na druhou stranu nemůžeme ztratit a najít kombinaci a nesmíme ztratit tu biznisovou část toho, co musíme k tomu zákazníkovi dodávat. Takže teď jsme v takovém jako fázi vývoje nebo v fázi developmentu a věřím, že prostě do konce roku budeme mít i třeba nový komunikační koncept, který bude zohledňovat i trošku evoluci v rámci té samotné propozice, kterou my v tuto chvíli teďka máme. Super, a když bychom se dotkli té vizuální části, části rebrandingu nebo brandu teď momentálně, bylo to pro vás něco, čemu jste věnovali velkou pozornost a ladili jste, nebo spíš tak pocitově to vznikalo? Jako upřímně, spíš jsme šli na to, aby to mělo co největší výkon. A aby tam byla co největší jednoduchost. To znamená, že třeba samotná teď ta polská rebrandovací kampaň byla vyloženě, nechci říct harcelová, ale když jsme si ji testovali, tak opravdu jednoznačná, ta message byla velmi jednoduchá, opravdu jsme chtěli docílit toho, aby jsme všechny ty naše zákazníky, protože ta naše známost i Parfumy.pl, což byl ten brand, který jsme v Polsku měli, byla relativně vysoká, ta znalost i jak podpořená, tak spontánní, takže jsme potřebovali tam opravdu co nejjednoznačněji doručit tu zprávu, že se měníme a potom samozřejmě doplnit to kvalitní nabídkou, která vlastně zákazníka přesvědčí, že nejenom ta změna, ale i ta nabídka je furt něco, co ho může zajímat. To znamená, tam jsme nešli cestou žádné velké imidžovky, ale vyloženě, nechci říct úplnýho hardcelu, ale úplně jednoduchým komunikátem. Takže ten marketing je i v rámci té brandové komunikace nebo rebrandové komunikace pragmatický. Není to nějaké, zkoušíme, střílíme, vyhazujeme peníze oknem? Já bych to spíš definoval jako kanál per kanál, protože samozřejmě jedna věc, a tady teďka hodně zmiňuji to, co se dělo v televizi, v těch mass médiích, protože pak máme samozřejmě ta naše skladba těch kanálů, který používáme, je velmi rozmanitá, to znamená, že vlastně v tom rámci našeho marketingového oddělení tam vlastně máme zástupce pro každou současnou disciplínu od influencer marketingu až po in-store marketing a tam v podstatě každý tady tenhle komunikán, každý ten mediatyp vlastně vyžaduje trošku něco jiného. Je jasný, že skrz sociální sítě nebudeme tlačit hardsell, ale tam potřebujeme víc tu značku etablovat, takže a ve spolupráci s influencery taky se nebavíme vůbec o kampaních prodejních, ale spíš kampaních víc softových. Takže a u eventů pro novináře nebo eventů na storech, tak samozřejmě tam zase hrajeme úplně jinou roli a vlastně ten samotný mediatyp má jinou roli. A v podstatě vycházíme z takového toho základu základního nákupního chování zákazníka v těch samotných fázích toho nákupního procesu a ke každému tomu nákupní fázi vlastně máme jistou baterii mediatypu a hledáme tu relevanci, aby se tam dostalo toho správného sdělení a zároveň to fungovalo v poměru s tím mediatypem. Radek chtěl něco doplnit? Ne, pohazoval mikrofonem, dobře. On se nudí asi. Abychom se dostali i ke zbytku vaší prezentace, vám tam svítí ještě jedno krásné číslo, šťastné číslo 7. A já bych chtěla, abyste ho okomentoval. Co to je? To je sedmička, to je počet dnů v týdnu. A, ne, tady tohle číslo je... To jsem se sám sebe pobavil teďka. Ale... Sedmička je počet procent, kolik nám dáváme z obratu na marketing, na celý marketing. A myslím si, že je to věc, která není úplně všední, je to určitě zásluha toho, jak jsme si to najmo, jak to bylo nastaveno na začátku, stále tady tohle číslo a je tam záměrně ta sedmička udělaná tak, že se kolem toho vždycky oscilujeme a snažíme se pro každý ten trh si takhle ten budget namodelovat. A myslíme si i s ohledem na to, když se díváme na celý ten jako retail, i ten beauty retail, tak si myslím, že tady v tomto jsme vážně dobří.
Super, tak pochvala na závěr. Radek zase jenom pohazoval mikrofonem, nechce nic doplnit. Dobře, protože jsme na konci prezentace a nechci, abychom se úplně roztekli v rámci programu, tak já poprosím dotazy na slajdu, jestli nějaké máme. Případně prosím, ptejte se z publika, není vůbec problém, abychom vyběhli s mikrofonem a zeptali se. Svítí nám tady, ano, kam dál, které země jsou výzvami? Které země jsou pro vás výzva, pánové? Minulý 14 dnů zpátky, nevím, co to byl za měsíc, jsme spustili Švýcarsko, takže to byl ten další step. A jelikož chceme zůstat ještě v Evropě, a tam už moc zemí není, takže si lze domyslet, kterým směrem půjdeme. Určitě to bude jedna z těch větších zemí evropských. A uděláte ještě nějaký pokus třeba s tou Amerikou, nebo takhle, že byste si odskočili do Asie nebo Blízký východ, Dálný východ? My jsme v tom pořád ještě hodně punkoví, tak jako jsme byli kdysi, že opravdu se podíváme na nějakou zemi a řekneme si, hele, jako co to tam zkusit. A teď jako už uděláme trošku větší analýzu než kdysi, Ale nevylučujete. Prosím? Nevylučujete ne. To. Super, super. Dobře, Radku, jakou máte rád vůni? Významně se kouká na Oldu. Vůni pečeného masa. Olda řekl vůni pečeného masa, to je asi ideální. Tak to asi na rotínu nekoupíte. Zákeřná otázka, co pro vás znamená marketing, respektive jak komplexně ho vnímáte? Prosím vás, já ty dotazy nečtu, protože bych si myslela, že nevidíte, ale protože nebudou vidět na kameře, tak proto je čtu, aby tam byly slyšet. Takže co znamená marketing, pánové, pro vás? Pro mě to znamená zdroj obživy asi v tom případě, ale... To je hodně komplexní. Marketing je nedílnou součástí vůbec dnešní jako existence jakékoliv značky. No. Já to jako vnímám tak, že to je prostě nástroj, že bez kterého se, nebo oblast, bez které se v podstatě v dnešní době jako existovat moc nedá. A jak komplexně ho vnímáte, to je zvláštní otázka. No. Já myslím, že to možná jako ten anonym myslel tak, že to není jenom čistě o PPCčku a SEO a mailingu, ale třeba, že v tom zákaznický servis nebo právě ty dobré procesy. Jako snad krom IT považuji všechno za nějakou část marketingu. Takže všechny ty další části toho e-shopu, nebo když se budeme o tom bavit takhle, tak pro mě je jako marketing všechno, jo. I ten zákaznický support, logistika je samozřejmě marketing a tak dále. Takže samozřejmě je otázku v tom běžném pojetí marketingu, asi jak to každý vnímá, tak je to prostě nějaký ten tým, co dělá zjednodušeně řečeno nějakou reklamu a bouchá to, ale v tom kontextu celého je to prostě všechno, co přichází do kontaktu s tím zákazníkem. Takže pak jako pro mě to je ucelená věc. Super, pojďme na další zákeřnou otázku. Prodávat či neprodávat na Amazonu? Jak? My jsme na Amazonu zkoušeli prodávat, ale on je takový zlý, že on si skrze nás, samozřejmě nejenom skrze nás, testuje v podstatě, co lidi nakupují a pak si to začal prodávat sám a nám to vyřazoval. Pořád nám se mu něco nelíbilo, takže pro nás to není úplně ten nejlepší prodejní kanál, protože tam strašná spousta omezení, nemůžete prostě brandovat si věci, nesmíte se vůbec vydávat za Notino a tak dále. Samozřejmě záleží na tom typu prodejní, na tom Amazonu, ale pro nás to bylo hodně nákladné, protože i to jejich fíčko není úplně nejmenší, takže pro nás to nebylo vhodné, ale znám spoustu kolegů, kteří prodávají na Amazonu a opravdu jim to funguje špičkově. A můžete třeba zmínit segment nebo velikost, asi možná nebudete chtít říct konkrétně, ale komu to tak typově může fungovat? Říkáte, že znáte hodně kolegů, kteří tam prodávají úspěšně, tak... Jasně, znám třeba jednoho člověka, co tam prodává mobily, jo? Takže nečekaně někde to nakupuje levně a tam to draho prodává. Ale to asi není úplně ten typický produkt. Vím, že jedna známa tam prodává nějaké svoje vlastní výrobky, které si nechává někde vyrábět. Jsou to nějaké doplňky do domů a tak dále. Takže, a je to zase třeba něco unikátního, co tam není standardně v nabídce, takže takový jiná podoba fléru třeba bych asi řekl, ale pro ní trošku jako je to jiná cenová skupina. Takže znám tam prodejce motodoplňků, které si zase on nechává nějak vyrábět v Číně a přes Amazon to prodává do celého světa i eBay,
Takže... Takže je to spíš o unikátním produktu anebo o menších firmách, které tak, se tak... Tak, tak. A vy jste si o toho slibovali co, jako Notino, jako velká firma? No, že budeme prodávat, ale... Že jste nepočítali s nějakýma komplikacema typu, nemůžeme si... Ne, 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 tak samozřejmě ty podmínky jsme znali předem a chtěli jsme si to vyzkoušet vůbec, jaký má ten Amazon potenciál pro nás, ale samozřejmě tam je třeba striktní cenová politika, nemůžete prodávat, nebo aspoň v našem případě, nemohli jsme si prodávat, za kolik jsme chtěli, prostě Amazon určil nějakou minimální cenu a pod tu nemohl nikdo jít, což má svoje plusy i mínusy. A neměli jsme nějaké konkrétní očekávání, že třeba přesto půjde XY obratu. Chtěli jsme to vyzkoušet jako jednu z možných platform, tak jako jsme si třeba zkoušeli Aukro a tak dále, tak jsme vyzkoušeli Amazon, zjistili jsme, že to nám nefunguje. A za jak dlouho jste to stopli? Za 2-3 týdny. 2-3 týdny, dobře. Jak se změnila retence zákazníků po rebrandingu? Nám se v podstatě v tom dlouhodobějším horizontu nezměnila. A když se teď vybavují nějaká čísla, tak to nemělo na tohleto dopad. V podstatě, když si vezmu třeba teď Polsko je nejčerstvější, tak tam ta data ještě nejsou, ale ty ostatní země se dostaly v podstatě na ty původní čísla a jdou v nějakém trendu jako předtím, často jako pozitivněji. Dobře, čím se lišíte od konkurenčních brandů, je brand Notino stejný napříč trhy? A poprosím vás teď Radku nebo Oldo spíš stručně, ať se dostaneme. Stručně, čím se lišíme, asi kvalita toho servisu, šíře sortimentu a dostupnost. Ta dostupnost nejenom po stránce rychlosti doručení, ale dostupnosti finanční, to znamená, že opravdu se snažíme ty věci dělat tak, aby ty nabídky byly atraktivní pro zákazníky. Brand je stejný napříč všemi trhy, ano, je stejný napříč všemi trhy. Pardon, to jsou i ty atributy, které právě ty zákazníci oceňují. Určitě, samozřejmě jsou tam některé motivátory, motivátor nákupu se trošku liší u Poláka, tak u Rumuna, takže tam jsou určitý niance, ale není to nic tak diametrálně odlišného, samozřejmě tam třeba to zohledňovat. Co konkrétně vás zajímá u zákazníků? Poměrně široká otázka. To, co ideálně, jako jak nás vnímá, co, jakou má asociaci se značkou, jakým způsobem, co ho přiměje ke koupi, co ho na druhou stranu brzdí u nákupu, co říká na to, jak funguje celý servis a to jsou takové ty základní jenom taky ty otázky, které potřebujeme rychle umět odpovědět. Já ještě k tomu zákazníkovi jsem teď naskočila hezká otázka. Jaké kladete otázky, abyste zjistili motivaci zákazníka? Abyste mu odpověď nepodsouvali, nebo se, aby se neomezil na elementární USP z trhu, doprava zdarma a tak dále? To je na základě vždycky dobrý vybrat si dobrou výzkumnou agenturu, která vám to udělá. Takže tam jako teďka konkrétně tu otázku asi nevybavím, ale samozřejmě to nepodsouvání, to neděláme si sami. Určitě je potřeba spolupracovat s odborníky, který vám dokáží pak udělat i dobrou interpretaci těch výsledků. A hlavně umí moderovat tu diskuzi anebo nastavit ty dotazníky. Takže určitě tady velké doporučení neskoušet si výsledky nebo dělat výzkumy tak nějak jako po vlastní ose. Můžete se ptát těch svých zákazníků, ale je opravdu k tomu potřeba mít trošku znalost a i potom samotnou tu interpretaci dobře umět jako pochopit. Super. Největší konkurenční výhoda Notina? To je ta šíře, rychlost, dostupnost. Super. Proč zrovna 7% obratu na marketing? Má to nějaký hlubší význam? Protože to zbylo. Protože to zbylo. Ne, jako upřímně, já ani nevím. Já když jsem přišel v roce 2006, tak jsem dostal nějaký procenta a ty se drží dodnes. Ale ono, když to jako propočítáme z té naší marže a vezmeme jednotlivé složky nákladů, které ta firma má, od prostě logistiky, zaměstnanců a tak dále, plus chce tvořit nějaký zisk nebo nějaké peníze na investice, tak zbyde nějaká částka, která v podstatě zůstane marketingu. Protože tady skáčí pořád neustále nové a nové dotazy, tak já si dovolím položit poslední. Které komunikační kanály měly největší vliv na brand positioning Notina? Ty masmédiový, to znamená televize. Ta je bezpodmínečně jako kdyby ta nejzásadnější za tím, co má jako ten vliv. Tam je vidět, že když se spustí, tak tam to nějakým způsobem funguje. Ačkoliv prostě stále jsme v tom online prostředí, tak se bavíme o značce, nebavíme se o tom samotným rychlým prodeji, ale na samotná ta značka prostě bez toho velkého zásahu se buduje blbě
a ani influenceri tomu nepomůžou. Ani influenceri. Ještě jsem chtěla právě položit to poslední, chtěla jsem se k tomu dostat, když tady dneska budou. Takže můžete aspoň říct, jaký podíl z té komunikace nebo jakou tomu přikládáte váhu těm influencerům? Nutnou součást marketingového mixu je bereme za mě. Já osobně nejsem úplně příznivcem toho, co dneska v současné chvíli celý ten influencer marketing, jak funguje, jak fungoval dřív ten ambasadoring a tak, ale v tuto chvíli jenom konkrétně máme třeba 400 nasmluvaných influencerů napříč Evropou, který máme jako opravdu navázaný na dennodenní bázi a upřímně značkou nám nehejbou. Jo, v tuto chvíli nám značkou jako zásadně nehejbou a těžko se to propisuje, kam by nám jako kde nám pomáhají, na prodejích se to neprojevuje, spíš nám tam jako stimulují to přítomnost značky a nějaký funguje, já to často využívám pro to, aby jsme si opravdu vyzkoušeli a použili je spíš jako lakmusový papír něčeho, co chceme dělat, nebo jestli nějaký produkt, služba nebo něco podobného dostane pozitivní nebo negativní vazbu od těch jejich sledovatelů, případně zákazníků. Ještě teda poslední telegrafická otázka, možná spíš na Radka, kdy zapojíte platební metodu Twisto? Brzy, ne já brzy. Jsem tuším na ten e-mail nedávno odpovídal. Taky anonymní. My s tím v této chvíli asi nepočítáme. Zrovna jako platby má na starosti kolega, ale v této chvíli máme na tyhle ty věci celkem stop stav. Super, takže takové hezké dobrozdání službě Twisto. My poděkujeme pánům Radkovi, Oldovi, děkujeme moc krát. Děkujeme moc krát. Děkujeme se na panel. Díky.